Přijměte pozvání na procházku po stezce Viléma z Pernštejna. Vstupní dominantou do městské památkové rezervace a zároveň výchozím bodem naučné stezky je charakteristická 60 metrů vysoká zelená brána. Na průčelí brány je umístěn reliéf erbovní pověsti pánů z Pardubic dle návrhu Mikoláše Alše. Za zelenou bránou se rozprostírá malebné Pernštýnské náměstí, na kterém můžete kromě řady měšťanských domů z 16. století vidět například novorenesanční pardubickou radnici, dům u Jonáše, kde sídlí východočeská galerie, či morový sloup s pozlacenou sochou Panny Marie na vrcholu sloupu. Uličky přiléhající k Pernštýnskému náměstí tvoří domy se zachovanými pozdně gotickými a renesančními prvky z počátku 16. století. Z náměstí dojdete na takzvaný příhrádek. Budovy malého náměstíčka sloužily jako sklady, kanceláře panských úředníků či vězení a nově se zde nachází galerie města Pardubic. Po pár dalších krocích se vám naskytne pohled na pardubický zámek a na mohutné valy s dělostřeleckými rondely. Vchod do hlavní budovy zámku zdobí skvostný renesanční portál. V zámku je zpřístupněno 6 stálých expozic a rytířské sály s renesančními kazetovými stropy a se zbytky rozsáhlých nástěnných maleb. Stezka dále pokračuje okolo zámeckých valů parkem Tyršovy sady. Po 15-minutové příjemné procházce dojdete k arciděkanskému kostelu svatého Bartoloměje, který dal postavit počátkem 16. století Vilém z Pernštejna. Od kostela stezka pokračuje úzkou kostelní ulicí k soutoku Labe a Chrudimky a k monumentální stavbě automatických mlýnů bratří Winterniců. Jejichž autorem je architekt Josef Gočár. Poslední část stezky Viléma z Pernštejna pokračuje proti proudu po pravém břehu řeky. Touto cestou dojdete až k budově bývalé pardubické reálky na Komenského náměstí, kde naleznete také budovu krajského úřadu či kostel zvěstování Panny Marie, který založil v polovině 14. století arcibiskup Arnošt z Pardubic. Odtud se můžete vrátit k výchozímu bodu stezky na Pernštýnské náměstí a k zelené bráně.